Pánové, také ode mě pěkné odpoledne. Vítám vás na druhé části pozápasové tiskové konference. Zápas s Hradcem bude hodnotit náš trenér, pan Josef Weber, a potom dostanete prostor pro dotazy. Trenére, prosím, je to vaše. Dobrý den. Viděli jsme dneska opravdu bojovné utkání. Přehnaně, ale bylo to jako hlavně první půli, to bylo v pořádku, takový chlapský souboj, hodně soubojů. My jsme na rozdíl od utkání s Pardubicema nezachytili úvod, dostali jsme branku, pak jsme se těžko do toho dohry dostávali, soupeř velice dobře organizovaně, agresivně. Ten vyrovnávající gól nám spadl, dá se říct, do klina, i když Vlás tam dobrou práci v tom breaku, běžel tam, sprintoval vyrovnání, tak pak se to začalo překlánět na naši stranu, i co se týče hry. Věřil jsem, že to, jo, že to zvládneme. Do druhé půly jsme ještě posilili útok. Bylo tam hodně nakopávaných balonů z obou stran. Chtěli jsme tam přinést větší sílu a agresivitu do vápna. V úvodu se nám to povedlo, tam z toho pramenila jako jeden závar a jedna šance Vlase, ale od té doby jakoby jsme ztratili prostor uprostřed hřiště, ten jeden hráč nám tam chyběla a Hradec převzal otěže a myslím, že tam to byla taková naše nejslabší pasáž. Potom po té šance někde od té 55. minuty jsme tahali za kratší konec. Soupeř tam měl dvě nebo tři šance. Přežili jsme to. V závěru jsme se pokoušeli, tam docela dobře do toho vstoupil mladý Jurásek. Připravil tam dvě nebo tři takové situace, které při lepším řešení to, co tam tomu Zicháčkovi mladému v přípravě padalo, tak tentokrát se tam nedostal, i když si myslím, že při trošce lepšího pohybu, že z toho mohla být opravdu golová šance, ale říkám, že z tohohle pohledu ta remíza v tomhle bojovném utkání je zasloužena. Trenére, děkuju a poprosím vás o dotazy, pánové. Dobrý den, tady se jdeme na Fronta dnes. Už jste to zmínil, tam po té 50. minutě jste měli takovou opravdu slabší pasáž 10-15 minut. Čím si to vysvětlujete, že se soupeř dostal do tolika šancí? Že jste až tak mysleli na útok, nebo třeba ta obrana nebyla úplně skonsolidovaná? Trošku nám dělal problém to změna rozestavení, když 5 minut to vypadalo, že to bude fungovat, pak přece jenom po té neproměnění šanci tam nám se soupeř přes ten prostředek rychle dostával nahoru a ono to z toho pramenilo, že jsme byli ty řady byly od sebe odtažený a nedostupovali jsme dobře hráče. Oni to, ten Kuba Rada je přece je to dobrý hráč a dokázal to využívat v tom přechodu a vepředu to jsme věděli, připravili jsme se na to, mají 4 rychlí hráče obě strany, Vašulin s Dvořákem, ty se tam uměli dostat a ty nás trápili. V té chvíli jsme prostě nedokázali my zakončovat, naopak jsme ty balony ztráceli a oni nám do toho chodili, to tam nás přehrávali. Že dá se nakonec říct, že můžete za remízu poděkovat brankáři Neumannovi, který tam měl ty dva skvělé zákroky. No asi jeden chytil, když u toho druhého si myslím, že kdyby byl ve vyšším postavení v tom, co jsme už měli problém v Pardubicích, takže by ty situace ani nedošlo, ale říkám, to se musím podívat ještě v televizi. Další dotaz? Dobrý den, trenére, ještě jenom se zeptám, je to Šimek, Deník Sport. Ještě se zeptám jenom na ten emotivní závěr. Z vašeho pohledu bylo to před vaší lavičkou, co se tam stalo, nebo čemu to připisujete? Tomu bojovému fotbalu, který se dneska hrál, nebo jo. Nějaké frustraci, nebo jak jste to viděl? To ne, tam tomu bojovnému fotbalu ne. Já myslím, že obě mužstva se s tím srovnali, bylo to takový chlapský mužný. Tam došlo k takové strkanici mezi dvoma hráči a já jsem tam snažil se spíš toho Čmelíka a ty naše hráče tam odsaď dostat, ať nedostaneme nějakou zbytečnou kartu, ale prostě je to první liga, jsou to emoce, nebylo tam nic úplně takového, co by bylo proti fair play, prostě tam ty hráči se postrkovali, naštěstí to dopadlo, že jsme to tam nějak rozehnali a tím, že to utkání bylo vyrovnané a bojovné, asi to k tomu patřilo, ale říkám, nic zásadního. Máte další otázku?
Ještě dobrý den. Po dvou kolech máte dva body, asi dneska s tím jedním spokojený nejste, ale diváci občas zapískali, tak jak jste vnímal to, že nebyli spokojeni s tím, jak hrajete? No, to je jasný, diváky chápu. My jsme ze soupeře měli respekt a oprávněně. Divák má pocit, že přišel nováček, že bychom ho měli přehrávat víc, to je logické. A já samozřejmě s nima souhlasím a věřil jsem, že při tom lepším vstupu, jak jsme měli třeba s Pardubicem, aby jsme i my jinak vypadali, ono, když jdete 0-1 někde v páté minutě, tak je to složitý. Rozumím tomu, těm reakcím měli jsme udělat ještě víc pro to, aby jsme byli tam pasáže, kde ty lidi byli spokojeni, protože jsme hráli dostatečně agresivně, rychle nahoru, ale byly tam samozřejmě i ty pasáže horší, jak už jsme mluvili o tom druhém polčase.